Hold je tě držení uchopení. Předtím, než už můžeš popadnout tvůj dech, ty si uvědomuješ, že nemůžeš dostat uchopení na tom kluském slahu, že se nemůžeš za nic chytnout, že se nemůžeš za nic uchopit, jakože se nemůžeš za nic chytnout na tom kluském svahu. A ta celá parta klouže pryč do těch tmavých, do těch temných hlubin pekelnou rychlostí. S hlasitým praskajícím zvukem ta země pod tebou se otevírá, křičící divoce a máchající rukama kolem sebe. Máchající rukama kolem sebe. Ty padáš do těch hlubin. Po krátkém čase tvůj pád končí náhle, když ty přistaneš na špinavém svahu. Předtím, než můžeš popadnout tvůj dech, ty si uvědomíš, že se nemůžeš za ní schytit na tom kluském svahu a ta celá parta klouže pryč do těch temných hlubin pekelnou rychlostí. Tak kam jsem se to propadl? Naštěstí mi to moc neubralo životu. Old Villa, Cellar, úroveň 1. Stará vila, sklep, úroveň 1. Tak. Spotřebuju tohle kouzlo, ať si udělám místo v inventáři. Kouzlo světlo, na kouzelný svitek použitej. You find a big hole in this wall, which quickly slopes upwards. After several unsuccessful attempts to clamber up the slope, you give up. Ty nacházíš velkou díru v této zdi, která se rychle svažuje nahoru. Slope. Svažovat se, sklánět se, být skloněný, být nakloněný. Takže ty nalézáš velkou díru této zdi, která se rychle svažuje, sklání, která se rychle svažuje směrem nahoru. Po několika neúspěšných pokusech vyšplhat nahoru po tom svahu, ty to vzdáváš. Klamber. Vyšplhat, jo, vydrápat se. Po několika neúspěšných pokusích vydrápat se nahoru po tom svahu, ty to vzdáváš. Takže ty nacházíš velkou díru v téhle zdi, která se rychle svažuje směrem nahoru. Po několika neúspěšných pokusech vyšplhat nahoru, vydrápat se nahoru po tom svahu, ty to vzdáváš. Takže tudy jsem asi sem spadnul. No. Spajku, neslyšíš něco? Neslyšíš nic? Someone appears to have made an effort to turn this store room into a prison. Many new locks and chains have been fitted to the door. Whoever did this apparently didn't notice that the wood is rotten in places. With the right tool, it should be easy to break the door open. Someone appears to have made an effort. Někdo se jeví zdá, že udělal snahu obrátit změnit tohle skladiště na vězení. Zdá se, že někdo
učinil snahu, zdá se, že někdo učinil snahu přeměnit tohle skladiště na vězení. Tenhle sklad na vězení. Storeroom, skladovací místnost, skladiště, sklad. Takže někdo učinil snahu přeměnit tohle skladiště na vězení. Mnoho nových zámků a řetězů bylo připevněno k těm dveřím. Kdokoliv tohle udělal, patrně nevšiml, že to dřevo je schnilé na některých místech. S tím správným nástrojem by mělo být snadné rozbít ty dveře. Tool, nástroj. Že s tím správným nástrojem, nářadím, načiním. S tím správným nástrojem by mělo být snadný rozbít ty dveře. Zdá se, že někdo učinil snahu přeměnit tohle skladiště na vězení. Mnoho nových zámků a řetězů bylo připevněno k těm dveřím. Kdokoliv udělal tohle, si patrně nevšiml, že to dřevo je schnilé na některých místech. S tím správným nástrojem, ono by mělo být snadné rozbít ty dveře. Rozbitím ty dveře otevřít. S tím správným nástrojem, ono by mělo být snadné rozbitím ty dveře otevřít. Tak zkusím to páčidlo na ně dát. Tak jo. Jsou otevřeny ty dveře. Vypáčeny. Spike nic neslyší. Nic neslyším, Spike. Apparently this wall area was once a store room. Patrně tahle celá oblast byla jednou skladiště, byla kdysi skladiště. Once. Kdysi. Patrně, podle všeho, jak se zdá, tahle celá oblast byla kdysi skladiště. Sklad. Slyšíš něco 6 jardů daleko. Na západ. 6 jardů na západ něco. Něco dolů směrem. Se podívám, co to tam je dole. Tady je nějaká truhla. You find some old items of clothing in this chest. Ty nacházíš nějaké staré předměty oblečení v této truhle. Takže jenom nějaký hadry tady jsou.
kožené oblečení, nějaká roba, nějaký obyčejný šaty. Takže nic moc tady. Tady něco dole ten Spike slyšel. Už nic neslyší. Jsou schody nahoru. Ještě to tady projdu. These stairs seem to lead to the ground floor of the villa. Tyto schody se zdají vést na to přízemní podlaží té vily. Ale ještě to tady prolezu, ten sklep. Spike, slyšíš něco? Poslouchej. Nic neslyší, že tím něco slyšel právě někde na západě. To je nějaká další truhla asi. You discover a few coins under all the dirt and the dust in this chest. Ty objevuješ pár mincí pod všechnou tou špínou a prachem v téhle truhle. Penízky si vezmu. Aspoň jedna pochoděn, ta se hodí. Jinak nic tady. Mě tam ten chlápek říkal, že něco ve sklepě dobrýho. Zatím tu nic dobrýho teda není, užitečnýho. To jdu zase. Tady je východ. This tohle villa was magnificent in its day, but it's quite dilapidated now. Parts of the roof have collapsed and the walls are covered with moss and climbing needs. Tahle villa byla magnificentní v jejím dnu. Ale je docela dilapidated, ale je docela rozpadlá, je celkem rozpadlá, je celkem polorozpadlá, schátralá, ale je celkem schátralá nyní. Části té střechy skolabovaly, se zhroutily, zřítily. A ty zdi jsou pokryté mechem a climbing weeds, asi těmi šplhajícími, plazícími asi rostlinami nějakýma. Climbing. Popínavý rostliny. Popínavý plevel, bílý. Chaluhy, mořské řasy, tráva. A popínavým plevelem,